Ahoj všichni, moc vás zdravím při neděli. Dneska sluníčko maličko zalezlo, tak je to takový den, kdy můžeme využít buď na nějaký výlet, že není takový parno, anebo jestli zůstáváte doma, tak trošičku můžeme třeba ho využít na to, aby jsme si udělali nějakou péči o sebe, o pokožku nebo o tělo. A při téhle příležitosti mě napadlo, že bych vám mohla natočit krátký videjko, a připomenout, že vlastně u nás na našem e-shopu je možnost zakoupení i z výběru kosmetiky, s kterou vlastně můžete podpořit péči o tělo a i redukci celulitidy nebo redukci podkožního tuku. Samozřejmě je to kosmetika, je to pomocník, není to, že se něčím nastříkáte nebo namažete a budete mít o 10 kg míň, to ne, ale určitě 100% vám působí na to, aby vaše pokožka vypadala lépe a pomůže i vlastně v boji proti tukovým zásobám podkoží. A samozřejmě spojeno se stravou, pohybem a tak, ale říkám, dobrý pomocník, nějaký to procento určitě pocítíte ve výsledném efektu, že má za vinu právě ta kosmetika. A chtěla jsem vám ukázat pár tipů, které jsou na našem e-shopu, které vlastně najdete, tak pár tipů na produkty, které já mám moc ráda. Jeden z produktů je bahno. Máme tam vlastně varianty buď teplý bahno, který působí proti celulitidě, nebo i vlastně na redukci tuku a celkově sjednotí pokožku, zpevní pokožku a udělá celkově ten vizuální efekt mnohem lepší, než když se nepoužívá. Bahno je z minerály, je to italská výroba, používají ho i v profesionálních salonech a mám ho opravdu ráda. Najdete tam ananas, zelený čaj, to je borůvka, pak je tam mátovej, ten je studený pro ty, kteří trpí kapiláry, nebo vlastně nemůžou ty přípravky, co zahřívají. Takže první produkt, který mám moc ráda a používám ho a dneska právě za chviličku se jdu celý stehna a natřít, já se teda natírám i na bříško, tak to bude bahno, tohle fango. Další věc, kterou mám moc ráda, to je například Tonifico. To si vlastně aplikuju na dekolt a na krk. Krásně to vyhlazuje vrásky. Přibližně po 14 dnech užívání ucítíte, uvidíte, hlavně i jako uvidíte, že vlastně ty vrásky na krku a dekoltu se redukují, ta pleť se vypne a opravdu, jak to říká Tonifico, tak ta pleť bude mít prostě spevněný a vypnutý efekt. No a potom už jenom krátce, protože tady toho je strašně moc, těch přípravků. Když takhle vám tady ukážu, tak to bych povídala o všem, tak to tady budeme asi hodinku. Ale ukážu vám tady ty, které používám teď aktuálně. Momentálně jsem si oblíbila Triactive, což je vlastně takový spojení produktu, který pomáhá bojovat proti celulitidě, tuku a vlastně odvodnění. Což teď v létě mi připadá úplně skvělý, protože to máte vlastně 3 v 1. Stejně jako tady to je 5 v 1, celulitida, zpevnění, i jako hydratace a tuk a odvodnění. Jak je to z té italštiny, tak než mi to vždycky přepne. Takže jsou tady takovéhle multifunkční produkty, anebo i specializované, které jsou zaměřené přímo na boj s tukem v podkoží, odvodnění. Tohle, co jsem používala před 2 rokama, celý léto a opravdu jsem s tím byla strašně moc spokojená. Stříkala jsem si to vlastně na bříško a na stehna a opravdu jsem to vždycky poctivě masírovala a opravdu jsem potom cítila, že ta pokožka prostě, že odtéká ta přebytečná voda a že je mnohem pevnější a celkově to tělo vypadalo mnohem lépe. No, je tady vlastně i na celulitidu, Celfir. A potom ještě zajímavá věc, kterou jsem vám chtěla ukázat, tak to je vlastně Ice Gel Plus. Dneska to počasí tak horký není a asi to ani dneska třeba není tak zapotřebí, ale těm, kteří vlastně, jedinci, kteří trpí na otoky, tak ten krém nebo takový gelíček, když si namažete například na kotníky nebo pod kolena nebo nohy, stačí jenom takový malý oříšek,
tak vám máte opravdu nohy úplně v chladu, jak kdybyste je měli v ledu. A je to skvělý prostě na léto, když na pocit těžkých nohou. Dokonce nám píšete recenze, že vám splasknou třeba kotníky, když máte oteklé nohy v botách. Takže tenhle ten ice gel, prostě si to pamatujte, že to je, jak kdybyste dali nohy do kýblu s ledem. Ale samozřejmě je to velice v tom horku příjemný. Doporučuji třeba lidem, kteří stojí hodně na nohách, servírky nebo v kuchyni třeba prostě v horkém prostředí. A nebo prostě někde v kanceláři, když prostě sedíte a ty nohy vám utýkají, tak určitě zkuste. Já ho mám moc ráda si ho dávat na podkolena, ale říkám, hodně lidí jsou maže na kotníky, na stehna, na lejtka. Prostě podle vás, vyzkoušíte a uvidíte. No takže dále tady máme třeba ampulky, který to obsahuje 10 ampulek, ta jedna ampulka je na 4 až 6 použití a pomáhá to vlastně redukovat podkožní tuk. Ty ampulky si moc ráda dávám na bříško a vlastně lipofosfatidylcholína dělalo se i na estetických klinikách, že dřív se tohle co dávalo injekční formou, nějakýma formou asi mikrojehliček, to přesně nevím, protože jsem ji nezkoušela, a že se to vlastně aplikovalo injekčně do podkoží a vlastně ten fosfatidylcholin, jestli to říkám správně, tak vlastně rozpouštěl ty tukové zásoby. Takže tohle je taky skvělá věc, hodně to teda funguje na to bříško, když je kolem třeba pupíčku, takovej ten prostě nános trošku, tak dohromady s tím i dalším vším snažením je to prostě super věc. A o tonifiku jsem vám říkala. A ten Celfir Adipefir, ty spreje na ten tuk a Adipe je vlastně v italštině tuk, takže to je na tuk, tady vlastně Celfir je na celulitidu, cel jako celulitida, tak vždycky je to v provedení buď krému, gelu nebo spreje. Účinek je stejný. Ten Adipefir sprej je jako novější, je to vyrobený před 2 lety, jakoby poprvé. To Adipef KO už je, nevím, prostě kolik let, prostě strašně dlouho prodává si to italská firma a mají si skvělé výsledky. A je na vás, jestli zvolíte formu spreje anebo formu gelu, co je vám prostě pohodlnější. Takže mám, jak opakuju, celulitida, cel KO nebo Celfir na tuk, Adipe KO nebo Adipefir. Potom tady máme Drenfir odvodnění, to jsem používala na to bříško vložně jako doplavek. A potom je ten chladící gel. Hydratonik je vlastně skvělá věc na hydrataci pokožky a na prostě výživu pokožky. Má tam v sobě kolagen a další složky. Skvělá věc. A jak jsem říkala, tak bahno, to mám moc ráda. A potom tam ještě najdete spousta takových obvazů a navlíkacích kalhot, dokonce i na ruce. Tam máme takový navlíkací na ruce takový obvaz, je to takový rukávek a to vám vlastně taky ucítíte, že vám krásně pomůže odvodnit a zpevnit pokožku. Kdybyste potřebovali něco vybrat na míru, neváhejte se na mě obrátit, moc ráda vám poradím, rozebereme váš problém, takže klidně mi napište zprávu a já se vám pověnuju. Mějte se hezky a přeju krásný letní den. Ahoj.